studni. Staročeská maškara přišla, aby vás srdečně pozdravila a poprosila vaši milost, aby z moci ouření povolení jste udělat Ráčil k návštěvě obce Košinovské, Počernýho a Studnic, což království vaše jest. Za to vám maškara může slíbiti, že se bude slušně chovati, žen, panen a dívek nebude tu ze škádliti a pánům sousedům na majetku vyjmi činiti. Jenom bude tancovati a muzicírovati, možná i drobě píti. Všem přejeme pěkné pobavení, vždyť je to dobrého zdraví znamení. Dáno ve Studnicích 10. dne, měsíce února, ano, Domini 2024. Vážená studnická maškaro, vaši žádosti vyhovím a masopust povolím. Pískejte, skákejte hodně vysoko, aby letos bohatá úroda byla. Tímto vám povolení budeš uděleno. Thank you.
dokážu. Skočím.